Ahoj lidi, je to tady. Bratříček je zpátky v naprosto nové sérii, která bude mít více než 25 dílů. A to vám slibuji, jakože se bratříček jmenuji. Nehledě na to, jak nízká bude sledovanost, já to znám, já to znám, z ty moje šílený nápady dopadají tím, že se na to podívá nejdřív 5000 lidí, pak 3000 lidí, pak 2000 lidí. Ty si to oblíběj, ale bohužel to není udržitelný, takže s tím musím přestat. Ale tentokrát, tentokrát, zklamal si mě bratříčků, bude mít nejméně 25 dílů a trhne rekord prostoru Ondřej Tesárka. Jakože se Ondřej Tesárek jmenuji, slibuju. Máme si toho tolik, co povědět, dám takový energie. Ve skutečnosti mi dneska přibyly z ničeho nic dva patroni, možná tři dokonce což je věc, na kterou nejsem tak trošku zvyklý. Vzhledem tomu, že mám absolutně nestálou tvorbu, dělám si úplně, co chci a pravidelně se snažím poslat do hajzdu část svého publika, která mě vždycky nějakým způsobem napadne, tak nejsem úplně zvyklý na to, že by počty patronů se zvedaly. A zároveň, jak vidíte, jsem v přestěhované garáži, jsme stále v garáži, už si držíme v stálou místnost. Jo, ve zbytku baráku probíhá kde jaké kojení a přebalování a, a krmení a spaní a tak garáž se stala jediným bezpečným místem, který existuje. A jak vidíte, musel jsem si vás patroni namazat na chleba, musel jsem to přemazat a až Kristýnka bude mít trošku víc energie, než jenom kojit a spát, tak mi jistě pomůže zvětšnit vaše jména takovým způsobem, jaký si zasloužíte. Teď k tomu, na co se koukáte. Koukáte se na něco, co miluju, ale nikdy to nemělo a asi nebude mít moc velký úspěch. Jmenuje se to Volný podcast. Podcast vo všem, volná... Prostě z... volná zábava. Jak vzniknu? Napsal jsem na Twitter, že když budu mít do konce roku 3000 odběratelů, měl jsem asi 2966, 60, když těch 40 seženu do konce týdne... Tak spustím nový podcast. Zklamal jsem mě, bratříčku. Ideální na cestu v autě, ideální na práci na zahradě, ideální na to pustit si ho k práci na počítači. Pěkně podcast, který můžete poslouchat, ale nemusíte se soustředit. No, co čert nechtěl? Ztratil jsem okamžitě 15 odběratelů, protože ve chvíli, kdy řeknete, potřebuju tolik a tolik, a jste člověk mého typu, tak nezískáte ani kulový. Sdílel mě Mára Prchal, který hrozně doufá, Babišův člověk číslo jedna, který hrozně doufá, že tenhle ten obsah dostane. A i přesto, i přesto, že se mu podařilo mi získat pár odběratelů, nepodařilo se dostat na tři tisíce. Ale, ale, já jsem se inspiroval u Mikyho Mináře. To znamená, řeknu, že chci půl milionu podpisů, seženu 50 tisíc a půjdu do toho. A mně celkově stačí, že jsem to napsal a vlastně jsem tím oznámil, že ten, že ten podcast vznikne a, a, prostě tady bude. Tak, rok 2021. Těžko, těžko překoná rok 2020. Těžko. Protože rok 2020 byl teda pro mě osobně úplně mimo jakýkoliv grafy, mimo jakýkoliv tabulky. To, to bylo neuvěřitelné. Nikam vůbec žádný rok předtím pro mě nebyl srovnatelný. Po stránce osobní, po stránce rodinný, vztahový, podnikatelský, to je úplně jedno po jaký. Já absolutně nevím o žádném covidu, mrzí mě to, mrzí mě to, že vy máte problém v práci, ale teď budu mluv mluvit čistě sobecky. Já jsem 4. února otevřel krám a 16. lockdown. Od té doby všichni podnikatelé téhle, téhle země trpí, jenom mě se to prakticky nedotklo. A ze sobeckého hlediska tohle bylo naprosto, naprosto neuvěřitelné. Ten samý den, kdy byl ten lockdown, nebo teda nouzový stav, já už dneska říkám lockdown taky všemu, že jo. My Kristýnka oznámila, že je těhotná a teď na konci roku a na začátku novýho zjišťuju, že jsem vlastně fotřík, podnikatel, vlastně youtuber, co vlastně znám už kde jakýho politika, no pane bože, čím to mám přebít tohle? Takže do nového roku vstupuji tak trochu ve výklusu. Jako klídek, jo. Pracoval jsem fakt hodně hodin denně, prakticky jsem si dal dvakrát, dva týdny, na dva týdny jsem si dovolil zavřít, takže jsem měl nějaké volno jsem zažil, ale žádnou dovolenou nic takového, ale tak dovolená už je stejně přežitek, byl výrazný. Takže nedávám si žádný cíle, žádný předsevzetí. Vím, že v tomto tempu a tady v tom způsobu života, s jakýkoliv dveře se otevřou, tak já se na ně podívám že jo, a projdu jima, což je super. Ta otevřená, jako ty otevřené možnosti jsou famózní. Ve světě se toho děje tolik a vzhledem k mojí vytíženosti už jako třeba tím rodinným životem nebo tím podnikatelským, si úplně nemůžu dovolit každý téma zpracovat samostatným videem. Takže tu mám podcast, kde se můžu krásně vyjádřit a ve kterým, a teď pozor, zavedeme jedno pravidlo. Abyste mi mohli napsat komentář na základě něčeho, co jste uslyšeli v tomto podcastu, v tomhle videu. Abyste mi mohli poslat nějaký, nějaký komentář, nějakou otázku a cokoliv. Musíte vždy jako první větu komentáře napsat, zklamal jsem mě, bratříčku. Tak to si mě zklamal, bratříčku. Pak můžete vysvětlit, v čem jsem vás zklamal, i kdyby to mělo být po, měla být pochvala. To je, to je, první pravidlo, který tady, který tady zavedeme. A přemýšlím o tom, že najdu způsob, jakým se mažou komentáře na YouTube a začnu tvrdě cenzurovat cokoliv, co nebude se zklamal se mě bratříčku. Chtěl bych to v téhle rovině nést celou dobu z celých 25 plus 1, takže 26 dílů tohohle podcastu. Samozřejmě tuto tvorbu, ten ten volný podcast, dostávají patroni a členové na YouTube předčasně, což nevím, jestli je úplně výhoda, protože budou zklamáni o něco dřív než ostatní. Tak. A prosím, i, i do e-mailů. Já ty vaše, já ty vaše obrovské sepsané myšlenky vždycky louskám, čtu, a tentokrát budu vědět, že odkud to pochází, co to je za myšlenku. Protože občas, občas člověk to neposchytí, má to hezký předmět a pak zjistí v prvním odstavci, že je to nějaká neúplně správná věc, co mi píšete. O čem si dneska popovídáme? Popovídám si o hromadě věcí. První člověk, kterého bych chtěl zmínit, je Petr Ludvík. Datový vědec, datový influencer, data, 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 lidé pro mrazáky v ulicích, lockdowne, konec prokrastinace, vy korporátní krysy, makejte, Péťa Ludvík CSC se trošku sesypal. A mě to nemrzí, protože máme spoustu jako náhradníků, ale důležitý je, proč se sesypal. Protože tenhle ten korektní, úspěšný já neřeknu to, tenhle ten korektní, úspěšný člověk já že má tu kariéru postavenou na tom, že pomáhá lidem být efektivnější a, a, většina jeho publika jsou lidi z velkých firm, z korporátů, kteří se snaží nějakým způsobem obhájit a to, že tráví většinu času tady v těch firmách děláním něčeho, co nemá smysl. To je všeobecný problém práce pro prakticky jakoukoliv větší společnost. Prostě čím větší je to společnost, tím méně ta svoboda toho jednotlivce a ty, ta tvůrčí práce toho jednotlivce tam vynikne. Že Když jste v malé firmě, tak se staráte o spoustu věcí, ona roste, vy rostete s ní. V těch velkých firmách potřebujete splnit tady ten, vyplňujete tady tu tabulku a nazdar bazar. Tím roste poptávka po něčem duševním, po nějakém rozvoji vevnitř. Tím pádem přichází a Ludvík, on je tak fluffy, a nabízí vám přednášky a knihy o konci prokrastinace. Je to taková evoluce toho, co dřív bývalo The Secret a takový ty knihy o seberozvoji a tak dále, prostě odpad. A Pétě na tom výborně vydělal, dělal to správně, jako co se týče jeho podnikání, já to považuji za naprostý šarlatánství, ale co se týče nějakého kapitalismu a nějakého úspěchu na trhu, tak je nesrovnatelně úspěšnější než já a k tomu přeju. Ve chvíli ale, kdy takovýhle kokoutek začne vstupovat do veřejného prostoru, jako, jako všeobecně přijímaná postava díky tomu, že dělá tady tu šarlatářinu, v tu chvíli já řvu a považuji ho za kokota a chci, aby lidi věděli, že je to kokot. Protože prostě je veřejný prostor, mám rád vyplněný lidma, který reálně za něco stojí. A a Ludvík takovej není. a Ludvík je, budeme se mít rádi, je se podívat na ty data. Jo, hele, podívejte se, jo, máte graf, ne? Počkej, vy to máte v práci. Máte graf, Hele, jedna, dva, čtyři, osm, jo, vidíte tak exponenciála, jo? No a teď si to protáhněte. No a, jo, vidíte sami, že do tří měsíců bude, bude, bude mrtvých 700 bilionů lidí to funguje exponenciál. To, je, to byl vrchol, který mě začal jako štvát, že když si týpek jako protáhne jako exponenciálu, tak zjistí, jako, že všichni umře no. To bylo pěkný. To bylo pěkný. Jakože, jako vidět exponenciální graf, který můžete vidět kdekoliv u čehokoliv, a prostě ho pojmout stylem, no, on prostě poroste dál. Tak to bývá, prostě jo. Třeba mrtvý za druhý světový války. Umřelo celé lidstvo. Tak to mě úplně nebavilo, že jo? Tři dny na to, už to zase klesá. Prostě covid se fakt neřídí jako datovými vědci. A protáhnout exponenciálu umí i Excel úplně každýho. Takže, Péťa Ludvík, co udělal? Napsal na, na Facebook nějaký vtípek, napadl ho takový vtípek. A že bychom měli COVID přejmenovat na ženu nebo na fenku potom. Ne, pes, pes, že by se měl přejmenovat na fenku a nebo na ženu. On to měnil, tam má, máte hodlu, jako dlouhou historii té editace, kdy měnil ten vtip, aby byl co nejvtipnější a lidi to nebrali sexisticky. Prakticky tam bylo v tom textu, já už jsem to nedohledal, sorry. Já, tady jsme od plácání, tady to je pro audio. Video nechávám jen proto, že by mě to strašně štvalo bez videa, a kdybych to měl sledovat na YouTube osobně. Takže pěkně tady máte můj neoholný obličej. A prázdnou tabuli. Tak. Takže řekl tam něco jako, že je že jo, otravná a covid je otravný a když jste doma, ta štve vás být doma. to je takový typ, úplně levný vtipek, nic hrozného. Kdybych ten vtipek řekl, já nikdo ani nemrkne nevokem. Jenže lidi vědí, že jsem trošku kokot. U Péti ne, Pétě je svatý, Pétě je hodnej, Pétě, Pétě zná data, Pétě je umí prokrastinovat, Pétě je modla korporátních korektních progresivních kriz. Péťa nemůže dělat vtipy. Humor to je hate. No a Péťa to tam hodil. Zeditoval to 20krát a prostě nikdo to nepochopil. A jak jsem pochopil z jeho Facebooku, komentovat to může jenom někdo, koho má v přátelích. A ani ta jeho bublina to nepochopila. Ani ta jeho bublina. Takže Péťa šel tady na Facebook, já ho najdu. Mám ho tady. Hele, je to tady. Sledujte, já vám to zobrazím. Rozhodl jsem se svoje působení na Facebooku dočasně nebo trvale ukončit. Tolik negativity a veřejné nenávisti psychicky nedávám a cítím, že bych velmi brzy skončil na psychiatrii. Člověk může pomáhat pouze pokud ho to neničí. Tu větu si zapamatujte. A mě to poslední týden ještě začalo. Nespím, nic pořádně nic nedělám. Děkuji všem, kteří jste moje příspěvky četli. 2800 lajků. Jako slušný. Tak. On jako reálně žádný hate, neschytal, jo? Pokud chcete vidět hate? podívejte se na komentáře pod moje poslední video Antivax o Lubomíru Retardovi Volném. Ach, oh, to, bože, to je debil. <laughs> Já jsem... Ne nebudu, ská nebudu skákat od tématu, jo? Nebudu skákat od tématu. Dojedeme o Ludviga. Péťa Ludvík prostě zažil to, co, co je úplně běžný na internetu a to, že mu prostě backfireovalo něco, co řekl. Proboha! proč, proč tyhle lidi, tyhle morální elity se takhle rychle skácejí ve chvíli, kdy prostě použije vtip, který uráží ženy. Což je fajn, legit, prostě od toho vtipy jsou, někoho urazit. Jako komedie, tragédie, dějící se někomu jinému. Proč ne? A ty pak dostane za to přes držku a ani si to neužije. Přece, přece cílem někoho napadnout vyvolat ten konflikt, udělat ten humor, je jako vyvolat tu reakci. Jo, jako když se sedu s novotňákem, nebo jebu tady do volného antivaxeru, tak máte zábavu. Přece to člověka baví. Konflikt je nástrojem evoluce. Když nemáte konflikt, tak nevyřešíte prakticky žádný problémy. Samozřejmě, dokud po sobě nezačne se střílet, jo? to je zase jiná. Jo? Já se rád držím u těch vokálních, u těch textových konfliktů, který končí maximálně tím, že vyhraje ten, kdo má víc lajků. Ty jsou takový zábavný. Pétě Ludvík bohužel na tohle to bral málo antidepresiv, takže bohužel nás opouští. Nebojte se ale, takže datový vědec, já to musím ukončit oficiálně. Datový, věde... datový vědec končí. Konec meme. Ale nebojte se, Rovnou říkám, že se teď podíváme na tvorbu Kamila Philly ještě, větší větší kritik.cz, dřívější bývalý filmový kritik Respektu CZ, protože tam bude vo, vo zábavu postráno a já vím, že Kamel Fila není taková močka jako tady Péťa Ludvík a fakt něco snese. Takže rozhodně budeme mít co řešit a čemu se smát a nad čím se bavit. Tak antivax. Já už jsem vůbec nečet a nevšímal si, co se pod tím videem děje. Přišel jsem přibližně od 200 odběratelů, což byl můj původní odhad. Každopádně až teď jsem zjistil, přátelé, až teď jsem zjistil, že Lubomír Volný fakt jako šel do parlamentu, normálně k tomu mluvícímu jako stojánku a začal tam říkat věci o tom, že ta vakcína jako mění lidem DNA, a nějaký takový podobný šit, z jako, který si nedovolí zveřejnit ani sputnik. Já jsem, tomu, já jsem to nevěděl. Já jsem, když jsme se začali hádat na Twitteru, já a pan Volný jsme se chytli na Twitteru, a když jsme se chytli, tak jsem jako myslel, že fakt legitimně zastává takový ten jako vávrovský typ toho konzervativního přístupu k vakcínám. Že prostě, hele, to, co jsem říkal i já, je to neotestovaný, ono to otestovaný je, ale je to urychleně otestovaný. Nikdo mě nepřesvědčí, že je to tak bezpečný jako vakcína, která fakt jede třeba sedmiletým procesem, ale ty, ty přínosy fakt masivně překonávají ty negativa a to zvýšený riziko. Masivně. Ale pak jsem zjistil, takže jsem se držel trošku zpátky. A pak jsem zjistil, že tenhle člověk, což je, který je v parlamentu České republiky, fakt reálně jde a v tom parlamentu začne kvákat o tady těch úplně konspiračních věcech. Kousíček od toho, aby začal čipíškovat od byla, byli, bylíčka gytíčka. What the fuck, man? A, a já jsem věděl, že, on, že, to není ostrá tuška, já jsem dokonce jsem pochyboval, že je to vůbec tuška, ale ty vole, kdybych věděl, co to kváká v tom parlamentu, tak bych se držel ještě míň. On se zkusil pozvat sem do garáže, buďte v klidu, tady garáž je dočasně, teď, jsme, teď, teď jsem fotříček, rozhovory zatím jako neplánuju. V roce 2021 v průběhu si myslím, že přijde zase na ně řada a vím, že mnoho z vás je mělo rádo, ty rozhovory. Ale rozhodně, jestli budu někým začínat, tak to bude panem Fialus ODS. A to, to je člověk, který ho už teď chci hrozně poznat. Mrzí mě, že nám to nevyšlo. Původně jsme to měli naplánovaný na dobu voleb. Já nevím, co mě to napadlo a co to napadlo i proti stranu s tím souhlasit, když jsme jako věděli, že budou volby. A asi čtyři dny předtím, no šest dní předtím jsme měli naplánovaný rozhovor. Tak o, asi, asi nám to trošku nedocvaklo během léta, když jsme to domluvali. A o, lidi jako Petr Fiala a mnozí další o, by velmi rádi přijeli, ale já si myslím, že teď je čas, abych se věnoval tamhle těm. A, a, rozhovory na rozhovory a na dialog bude času v příštích letech spousta. Tak, tím se chci dostat zpátky k tomu, k těm patronům, jo. Mně přibyli patroni, ačkoliv nedělám žádnou tvorbu. A já, já, už, já už jsem z toho úplně hotový. Chtěl bych vám poděkovat. Jako, takhle nestálá tvorba, jakou mám já. A dělám, co mě napadne, něco se líbí, něco se nelíbí. Prakticky si nedokážu představit, že už jsem nenasral úplně každýho. Jako vážně. Já už, já už, když se podívám, budou brzo dva roky bratříčka. Bude to 18. ledna, si myslím. To bude dva roky od prvního videa bratříčka. A za tu dobu už jsem si vybral, jako čelipiknul tolik různých skupin. A znectil je, že mě fascinuje, že ještě tím sítem projde kolem třeba 80 lidí, jo, členové plus, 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 Patreon, nebo 90. A furt to osciluje k té stovce. I když se mi třeba zrovna nedaří a nedělám tvorbu, která, baví, která by bavila publikum. Fakt mě fascinujete a zahambujete a klobouk dolů a brzy budou vaše jména zvětšněna tady, to slibuju. <laughs> Bitcoin, kryptoměny. Já vám povím, jak je to s mými kryptoměnami. Já si teda nechávám uh, tohle téma na video, o na čtvrtý díl o finanční gramotnosti, ale uh, stejně vám o tom něco povím. Já jsem do kryptoměn, do kryptoměn samozřejmě vstoupil, protože jsem dělal v Social Bakers tenkrát a samozřejmě jsme všichni, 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 všichni řešili jenom Bitcoin. Hm, hm. Tři roky zpátky, nebo dva? Dva roky zpátky je to. Dva roky zpátky. Těsně po Zlatý horečce jsem začal s bratříčkem. No jasně, jasně. Vánoce, dva roky zpátky, Bitcoin šel poprvý nahoru ke 20 000 dolarům. To bylo ono. A já jsem říkal, ne, už nakupuje každý blbec. Nebuď blbej, nelez do Zlatý horečky. Počkej si na retracement, až to vykope amatéry. A vlesem jsem tam někde 40, no, od 30 do 40 k 50% retracementu. Na různých altcoinech a na bitcoinu a na, na litecoinu, což bylo úplně dementní rozhodnutí. A prostě jsem podlehl davový psychoze, stejně jako podléha, podléháte všichni. Tak já, já, ať jsem věřil sebe víc, věřil jsem sebe víc, že a, jsem chytřejší, že jsem pokrok napřed. Stejně jsem a, se chytil do pasti retracementu a teď teprve se ty peníze vlastně začínají vracet. Zároveň bych chtěl poděkovat člověku, co mi poslal významný donate v Bitcoinu, protože já jsem Bitcoin neměl. ten se teď značně zhodnotil. Děkuji pěkně. Uvítám jakékoliv další podpory ve formě Bitcoinu, to je stát samozřejmě, že jo? A teď k tomu. Hele, lidi, začíná druhá fáze, druhá fáze za horečky. Na rovinu, ve světě jsou známí jenom ty případy, kdy někdo masivně zbohatnul. Jo? Úplně upřímně. Co není vidět, je těch 98% lidí, kteří tam nechali prachy, aby ty 2% tam mohli takhle zbohatnout a dostat se na titulky těch novin. Funguje to takhle u čehokoliv, co má graf. Stejně tak u hazardu, profesionální pokroví hráči versus ten DAF, já, i když mám načteno o kryptoměnách, ale úplně všechno. Já jsem čet ten blue paper, jak se tomu říká, ty white papery těch coinů, jsem si v nich čet, abych nějak pochopil tu technologii, když už jsem z IT. A nemáte, nemáte šanci se dostat do těch 2%, pokud se tomu aktivně nevěnujete. Já myslím, že třeba Urza říká, že se tomu aktivně věnuje, od jak živá, hádám, že celá ta paralelní polis je, jsou lidi Institute of Crypto Anarchy, že jsou to lidi, kteří tomu rozumějí a že se tam nějaká ta smetánka jako nějak soustředuje a že aspoň vědějí, co není úplně jako prázdný white paper a co není. Já ani já toho nejsem schopný, pokud vy jste klobouk dolů, ale vážně si dávejte pracha a, ne, bacha a nedávejte prosím do toho prachy který nemůžete ztratit. To je základní pravidlo investování. Pokud to není fyzický podnikání, kde fakt reálně pracujete, ale peníze odložený stranou do něčeho spekulativního, tak prosím vás, ať, ať nepřijdete. Já ty příběhy znám, pro boha. Jo. To je... Hájte se, já jsem byl aktivní na trhu měn na Forexu v době, když švédská... kdy švýcarská francouzská... Když švýcarská národní banka z ničeho nic z dne na den se rozhodla, že přestane kotovat a držet uh, švýcarský franketo vůči euru v, nějaký, v nějakým rozmezí. Ale to byla taková rána, že te během hodiny zkrachovala mrtě brokerů. Lidi se dostali do statisícových dluhů, jenom protože měli nekrytý pozice, prostě z ničeho nic. Nic se vám nemůžete prostě riskovat to, že budete mít hladin kvůli vidění toho, že můžete někdy zbohatnout tak. Opatrně zajistím a věcma, jo. Prostě mě tady nedávno volal típek, který vsadil půl milionu na Trumpa. Pojavně doufám, že by to bylo půl milionu, jako který mohl dát stranou. A obávám se, že ne. A prostě to jsou věci, které, fakt vám změní život, jen protože jste podlehli chvilkovýmu, chvilkový nějaký, ně, ně, nějaký emoci. A věřili, bys, že, věřili jste, že, že bohátkově zbohatnete, ale peníze jsou většinou výsledkem práce a velmi, velmi výjimečně nějaké spekulace. Hmm. No a teď k tomu. Já jsem samozřejmě nakoupil před těma dvěma lety ty, uh, ty altcoiny a uh, vzhledem k tomu, že jsem chytrý člověk, nejsem žádný blbec, Nechám se okrást, tak jsem použil všechny zabezpečovací prvky, které se v té době nabízely. To znamená, koupil jsem si Ledger, jo, trezor fyzický, jo, takovou velmi předraženou USB klíčenku. Použil jsem autentikátor, Ještě jsem, ještě jsem přemýšlel, že použiju jako druhý telefon, že si koupím speciálně telefon, kde budu mít speciálně autentikátor, protože kámoš měl na mobilu autentikátor, falešný, aby si lidi mysleli, že až mu ukradnou mobil, že se mu dostanou do krypta, ale on měl ve skutečnosti doma druhý mobil s autentikátorem. Takhle jsem to všechno zabezpečil, pak jsem se tomu rok nevěnoval, pak jsem se po roce rozhodl, vyměnil jsem počítač všechno, po roce jsem se rozhodl, že se podívám teda, jak jsou na tom moje aktiva, a zjistil jsem, že se k těm věcem nedostanu. Protože jednoho krásného dne se můj iPhone rozhodl. Nikdy se mi to předtím nestalo že zapomene všechna uživatelská data. Nepřeju to nikomu z vás. Je to maličkost. Prostě vás to, nepamatuje si to, žádný uživatelský da data, to znamená nějakou cache, máte tam nové všechny aplikace, všechny fotky, všechny soubory, to tam máte, ale odhlásí vás to ze všech zařízení, ze všech Facebooku, Instagramu, musíte to tam znova naklikat, to je v pořádku, ale ten Google Authenticator se musí znova vygenerovat. A já samozřejmě neměl žádnou zálohu tomu. Nikdy by mě nenapadlo, že můj telefon ztratí cache. Nevím, jak se to povedlo, že jsem se ráno zbudil a, a bylo to pryč. Jestli to byla nějaká aktualizace, fakt nevím. Ztratil jsem tím přístup na, svoje, na, na všechny možné burzy a k hromadě coinů, který jsem neměl na, na, tom, na, na, tom, na tom trezoru. A teď, před týdnem, jsem konečně tomu věnoval dost času a dostal jsem se k ním a byl jsem úplně nadšený. Takže. Teď přichází ta doba, kdy se plnějí titulky cenou Bitcoinu. A to je přesně ta doba, kdy je pozdě na to do toho vlíst. Tedy pro krátkodobou spekulaci. Z dlouhodobého hlediska se dá argumentovat, že teď, až to zase někdy, až to někam dolítne nahoru, ta cena teď vylítne nahoru hnaná tím mediálním masem. Jo? V každý kanceláři teď se to v kuchyni řeší jo, tyjo, ten Bitcoin viděl že šílený, no a máš nějaký, no tyjo, hele, ještě, ještě, možná trošku přikoupím a ne, nechceš to říct tomu kolegovi, ale ve skutečnosti jdeš a ještě, ještě za desítku, ještě, ještě tam klikneš, ještě za desítku, kdyby náhodou to vlítlo na ten milion dolarů, nebo na těch 100 000 dolarů, nebo kolik to je, tě, 30 tisíc dolarů, kdyby to vlítlo na těch 100 000 dolarů, tak abys tam byl, tak abys tam byl, ono by ti nevadilo ještě zdvojnásobit přece to, jako mrzí tě, že jsi to neměl jako od, od tý nuly, že by byl už boháč. Ale i tak, proč tam, proč nenastoupit do toho vlaku, když už je rozjetý? No jenže ve chvíli, kdy ty jako like do toho jdeš, že jo, tak už je pozdě. Protože to je ta chvíle, kdy tam všichni ty chytrý už dávno jsou, teď se jenom vyšponovala cena a už najednou růst jako nemůže. Já teda nevím, jestli už je ta chvíle, jo? já tady to, já to moc nesleduju. Neberte, nedávám žádný investiční doporučení, protože moje, moje investice dopadají všelijak, Jo, A nejsem žádný genius, nic, není to jenom seční doporučení. Jenom říkám, dávejte si bacha, ten vrchol už tady může být, nemusí. A může být zase dva roky retracement, zase dva roky můžeme v dolů, vykopat amatéry, vždycky je potřeba vykopat amatéry z trhu. Minule jsem prakticky trefil dno, je to zvětšený videem, prodejte své kryptoměny, prosím, je to něko, jako jedno z prvních videí na tomto kanále, kdy jsem měl posledních 100 000 korun. Byla to moje rezerva a Bitcoin stál 100 tisíc. A já říkám, tak já si koupím Bitcoin. Jenže prostě jsem si nedovolil tuhle poslední rezervu rozpustit v Bitcoinu. A samozřejmě teď by byla jako takhle hodnotná, ale já už bych to dávno mezi tím prodal, protože bych ty peníze potřeboval. Takže já o tom budu mluvit v té finanční gramotnosti. To je, to je, to je celý jako, celá myšlenka, kterou se budu snažit nějakým způsobem vysvětlit. Takže opatrně, jestli, jestli, nějaký sledovatel tady schudne, jako na základě, na základě, sledování bratříčka, tak se budu stydět. Budu se stydět za vás, že budete dělat sebevražedný blbosti. Ne. Mějte rádi, milujte své peníze, stejně jako to říkám ve videu, miluj své peníze. Kdo šetří, má za tři roky sice úplný hovno, ale za šest už něco má. Hm? <laughs> A, ah, přátelé, je mi tak krásně zpátky v éteru, mám tak výbornou náladu. Ah. Pustil jsem se do psaní, no. Pustil jsem se do psaní. Už asi čtyři roky mám v hlavě námět sci-fi. A začal jsem ho psát. Nebudu vám lhát, nejsem dobrý. Ale to Sify bude dobrý. A nevím, jak dlouho mi to zabere baví mě to moc, ale chce to ho několik hodin soustředění na to napsat aspoň něco. A tím pádem teď je to takový, takový složitější. Skončil nám 6 nedělí, ale teď na to není úplně jako ta nejlepší doba. Ale důležité je začít a postupně se k tomu dostávat. A věřím, že jednoho dne, v roce 2021, musím. Prostě to, já nejsem schopný dělat něco, co během roku nedokončím. Ale v roce 2021 chci každému patronovi od určitý částky, a teď pozor, ne měsíční, ale od částky, kterou historicky poslal, tak chci tuhle knížku darovat. Aspoň, aspoň tohle může být konečně něco, co není kafe, ale co je něco, co má reálně nějakou jako osobní i jako reálnou hodnotu jako práce. A takže jsem tím takový motivovaný, že nejenom, že mám myšlenku a co chci napsat, ale mám i komu tu knížku jako dát s děkem. Jsou vlastně lidi, kteří mají předplacenou, což je extrémně motivující. A možná pak ještě udělám nějaký jako předprodejík, ale to, ta knížka musí být fakt, fakt, vypilovaná. A mám vypilovaný svět, ten, jsem si, ten si myslím, že jsem si založil velmi hezky. Mě všeobecně hrozně štve, že si fi světy jsou stupidní. A uh, já to chápu, abyste mohli uvolnit uh, uzdy fantazii, tak musíte jako některé zákonitosti úplně potlačit, ale někde to je prostě plain stupid, kdy prostě ten sci-fi svět je... Já nevím, proč se to pak jmenuje science fiction, když je to fantazi. Uh, když to není vědecká, vědou založená fikce. Uh, proto mám takrát prostě Asimová, Uh, Klárka a Heinleina, uh, ačkoliv tam je to zase spíš politická fikce. A ještě toho třetího, to si nespomenu. A tyhle ty jsou pro mě zlato a, a určitě bych chtěl nějakým způsobem z nich čerpat. Ale mě je originální naprosto. Takhle, já jsem nečet všechny sci takže je možný, že píšu něco, to už někdo napsal. Člověk nikdy neví, ale baví mě to a to je důležitý. Takže tohle se teď dělám. Tohle se teď dělám, když netočím, tak se věnuji knize jejíž název vám neřeknu. Veškeré podrobnosti se jako vždy dozví patroni a členové jako první. <laughs> tak jo lidi, doufám, že jste oslavili, doufám, že jste oslavili nový rok líp než já. Nebo ne líp než já ale že jste měli menší kocavinu. Protože přátelé, na já jsem měl v roce 2020, jsem měl vlastně úplně narváno důležitýma chlastačkama. Měl jsem 30. narozeniny vyzevlený. Nic. Byl, byla, byla nouzový stav. Já už na ty párty taky nejsem úplně. Byla svatba. Tak jsme se tady přivopili po svatbě v tichosti u prostřednou záku. Byl potomek. To jsem se už trošku sestřelil. Ale pořád, když to srovnám s tím, jak normálně chlastám, když není nouzový stav a když nejsou covidy, s letoškem, s loňskem, tak to bylo hrozně málo, ale strašně málo. No. A teď vám přišel nový rok. A my jsme se ho rozhodli strávit úplně komorně, ale, ale opravdu, hele, pojďte si zahrát společenskou hru. A kámoši přinesli hru, která se jmenuje I Know Dva. My jsme hráli no jedničku a je skvělá, je to skvělá hra, ale po několika hodinách už začne být poměrně unavná. Počítají se tam různě body a tak dále. Ale no 2 dělal někdo, kdo je rizí genius. Ten člověk je úplný genius. My jsme tu hru hráli 7 hodin v kuse. Od půl jedenáctí do půl šestý, něco takového. 7 hodin v kuse. Vůbec jsme se nevěnovali chlastání. Prostě jsme u toho popíjeli. Jo? Ta hra je tak neuvěřitelně dobrá a návyková a zapojí všechny, že nikdo nestrácí pozornost, že prostě hrajete až do úplného vyčerpání, protože je celou dobu zábavná. Ta hra je založená na tom, že jeden člověk má odpovídat, ostatní se podívejí na otázku, než se s ní seznámí ten člověk, a tam je otázka třeba nejdelší řeky světa. A je tam nějakých osm řek napsaných. A ten týpek má minutu na to trefit těch 8, co je tam napsané. Nemusí to být všechny ty nejdelší, může to být třeba první z prvních deseti osm napsaných. A to je tak zábavný, protože ten člověk tam minutu vyjmenová, může se plést, může se splést kolikrát chce, musí během té minuty říct to, co tam je na tom papírku napsané. Takže on jede. Takže když máte nejoblíbenější barvy aut, tak prostě to trefíte. A vy, co sledujete toho, co odpovídá, si vsadíte kolik on odpovědí trefí, což je zase, zapojí vás to. A ještě, jak vás to zapojí, je to, že po té minutě, když on netrefil všech osm, což je většinou, máte každý možnost ještě typnout jeden typ a získat tím bod. Takže po celou dobu hry jsou úplně všichni zapojení, což je něco, co jsem u žádný společenský hry nikdy neviděl. A je to skvělý, je to zábavný. Problém je, že když u toho popijete, to jsem pozor člověk zkušený, který pije vodu když chlastá. Takže i přesto jsem vypil dva litry vody, jsem se zbudil další den v pět večer a do sedmi zvracel, a pak asi do desíti se snažil nějak probrat. Měl jsem nejhorší první den nového roku jsem měl tu nejhorší kocovinu, kterou jsem za dva, dva, v roce 2020 jsem ani nezvracel. A to jsem měl mnoho důvodů a 2021 začnu takhle. To přece není možný. Takže doporučuju, jestli, jestli, chcete dát někomu dobrý dárek, jako fakt dobrý dárek, kupte mu I Know 2. Nikdo mi neplatí, není to sponsoring, nic takového. Tady sponzorujeme jenom Fratelino, káva, která se pije pravou rukou, káva, kde nejste v Prahe. Jděte na kom a kupte si tu nejlepší kávu. A normálně jsem, takhle jsem dopadl. Měl jsem kocovinu jako prase, nebyl jsem schopný se postarat o syna, o domácnost, nic, nějak pomoc Kristínce, nic. Stydím se do teďka, ale ah, co se rád dělat, no? Musím s tím břímněm žít. Přátelé, byli jste skvělí, mám radost, že jste si poslali, poslechli první díl podcastu Sklamal si mě, bratříčku. Nezapomeňte do komentářů povinně komentář Sklamal se mě, bratříčku a cokoliv dalšího, co chcete. Stejně tak v mailové komunikaci, prosím, jenom Sklamal se mě, bratříčku. Dokáže tohle video získat tisíc komentářů Sklamal se mě, bratříčku? Uvidíme příště. Mějte se krásně, ať se vám daří a hodně štěstí do nového roku. Bratříček.